Takže čus lidi, já jsem Focus Alpha a je tady, dneska vás vítám do takového vlogu a je tady se mnou Vidry. Čus! A dneska si ukážeme, dneska tady už jsme na basketu, jak můžete vidět, počkejte, tady máte koš. Už Vidry hodil a já si vás sem někam postavím, počkejte, abyste na nás dobře viděli. Já si vás postavím takhle sem. Jak lidi, jak jste mohli vidět můj druhý kanál Focus TV, tak máte ho v popisku videa, nebo ho budete mít prostě na autory, na autorovi. A je to na YouTube tady to video, takže se máte na co těšit. Pojď, Vidry. Vidry, pojď. Podívejte, máme tady míč a ukážu vám, jak se to dělá. Takže jedna, dva. Si pište. My to dokážeme. Pojď, Vidry. Dej to tam, polož to. Vidry, dobře, položím. Vidry mě tady už napomíná. No, došli jsme sem, no, spíš na sem dovezu můj táta. Nebo vlastní. A dneska tady budeme hrát basket. Vidry. Takže dva nula. Já, vám ještě ukážu okolí, kde jsme. Jsme v Rudný, kde je vždycky country ball, každý rok v létě. Dívejte, co je tady? Salon, Santa, banka. Je tady prostě všechno. Takže, dobrý. Toto video natáčím přesně den před velikonočním bonilím, takže všem přeju krásný svátky. A omlouvám se, vadíme. No, protože on tady má takovou, nevím jak to říct. Mě totiž vadí vlasy. Jinak lidi, já jsem si teď udělal už Instagram i Twitter, takže všechno máte v popisku videa. A já mám taky Twitter, Instagram, Facebook. Si pište. Takže bude tam odkaz i na Vidryho kanál, takže mu dejte určitě subík. Ale má tam teprve první video, takže já no, to což je jeho intro. Pro začátečníky, ty, co chtějí udělat intro, říkejte. Takže v popisku videa naleznete Instagram, Facebook i můj Twitter a Vidryho kanál. A můj Twitter. A najdete tam, možná vám tam dám i stránku Rvise jako lev, což je všechno o basketu. Takže pokud vás basket zaujal, takže v popisku videa máte stránku Rvise jako lev. Takže, jak jsme na hřišti na takovém, kde se hraje vybíjená každý rok. Pojď sem, pokusí, to jsem se teď vlogy a všechny veškerý vlogy, challenge budu dávat na svůj druhý kanál Focus TV. Tak aby to bylo rozlišené. Tak to třeba taky mám. Takže bude to všechno v popisku videa, všechny akce a tak. Teď si prozradím, že kopíruješ. No, to Vidry vůbec neumí. Podívejte se, co je tady. Tady je pódium, tady se hraje vždycky hudba, určitě se vsadím. Jak je to tady po celý tady tý ploše. Dej to tam! Jo. Lidi, počkejte, já možná udělám opravdu dobrý výhled. Nebo ne, já to nechám takhle. A to postavím doma sem. Abyste na nás dobře viděli. Veď Vidry. Tady vypadá fakt dobře, lidi. Jdeme na to. Vidry. Dej mi spokoj.
Takže lidi, poblízku videa máte Vidyho kanál a dejte mu tam určitě odběr. Lebo, ani se to by mě hodilo, ale vůbec to nebolelo. A pojď. Vidry už mě hodně to let. Ať se ti to hážel. Díky. Krásný kružel do vidru, dej vidru. Když říkám, že to vidru, podívejte se vám na vidru, jeho, jo, vy ho vidíte, co dělá. Boha na horu. Tak ty porad sám, vole. Podívejte se, kam vylesáš vidry, jo, vy ho vidíte, určitě. Jo, kdo mohl se svojit, bože, zkusíte. Jo, podívejte se, co udělal, počkejte. Jo, počkejte, jo, vy ho vidíte ve videu. Mě vidí. Jo, v kameře ho vidíte, protože má tam záběr. Tak jsem zpátky, teď se mi to, že už jsem měl nedostatek místa, ale nevadí to, já spojím k sobě. Takže to by pro tento vlog z basketu bylo všechno. Určitě dejte like, popisku videa máte všechny moje stránky, Vidryho kanál a stránku o basketu, tak mějte se a někdy příště. Čus!